Tyjo, co já budu dělat v koloně na D1, v tomhle horku, tyjo, v elektromobilu, v tom blbým krámu, který se hned vybije? Vždyť já v tom nepřežiju, pane bože. Vždyť... Ale moment, ta baterka má 80 kWh. Si to rychle propočtu. 80, ta klimatizace má odběr 700 W. To mi vychází na 114 hodin. To je dost. A když dám děleno 24, hergot, to je 4,7 dní, to je skoro 5 dní. Podle mě takhle dlouho žádná kolona na D1 se nikdy netrvala. A možná to vydrží dokonce i díl, než ten spalovák chladit. Napadlo vás to někdy? Nemusíte se obávat toho, že byste zůstali viset v elektrickém autě někde na dálnici, že by vám došla baterie jenom proto, že máte v autě zaplou klimatizaci. Když si uvědomíte, že spalovací auto má spotřebu asi 1 litr na hodinu při spuštěné klimatizaci a velikost nádrže třeba přibližně 60 litrů, tak reálně vydrží kratší dobu než ten elektrický vůz.